Vážený pane předsedo, dámy a pánové, chtěl bych především poděkovat za milé pozvání, abych zde mohl hovořit, a také za správnou volbu času přednášky. V literatuře jsem se dočetl, že v 85 letech má Alzheimera každý druhý. A já se dožiju, když pán Bůh dá, 85 v říjnu. Takže snad to dneska stihnu. Já bych začal tím, že cesta k DNA začala v Brně. V té době Gregor Mendel objevil elementy, mimo jiné samozřejmě, elementy dědičnosti. Ale nevěděl, jakou mají chemickou podstatu. A nepříliš daleko odtud, v Německu, Friedrich Miescher vyizoloval nuklein. Dnes mu říkáme DNA. On věděl, jakou má chemickou podstatu, i když pouze velmi hrubě, ale neměl ani ponětí, jakou má biologickou funkci. Dneska ovšem DNA je něco, co ví i absolvent obecné školy, poněvadž v televizi slyšíme neustále o DNA. Řekl bych dále, že vlastně elektrochemie biomakromolekul začala v roce 1930 v Praze, kdy Jaroslav Jehorovský zjistil, že bílkoviny jsou elektroaktivní, že poskytují elektrodový děj, který je založen na schopnosti bílkovin katalyzovat vylučování vodíku. Tady vidíme, a pardon, zmáčkl jsem špatnou klapku. Aha. No, tak teď jsem ztracen. Ano, tak teď to zmáčknu dobře. Tady vidíte Jaroslava Hejerovského u svého polarografu, DC polarograf, klasický polarograf. Tady ho vidíte opět, ale u oscilografického polarografu. A o té oscilografické polarografii budu trošku více ještě za chvilku hovořit. Tak řekl bych, že ve své přednášce chci shrnout velmi stručně historii elektrochemie nukleových kyselin a potom se zmínit, já jsem přestal dělat elektrochemii nukleových kyselin zhruba před 10 lety a teď se zabývám elektrochemií bílkovin a tedy řekl bych nekonjugovaných bílkovin, kde nesledujeme redoxní děje nějaké nebílkovinné komponenty, jako třeba nějakého iontu, a také nás zajímají glykoproteiny. Proč? To doufám, že vám budu stačit říct později. Tak nyní k té elektrochemii nukleových kyselin. My jsme spolu s mým studentem Bartošíkem napsali přehled do Chemical Reviews, koho elektrochemie bílkovin a nukleových kyselin zajímá, tak ať si to přečte. Je tam asi 900 citací a myslím si, že tam moc nechybí. A myslím, že jsme byli jako velmi úspěšní citačně, protože Martin Bartošík objevil na Web of Science takovýhle certifikát, který říká, že jsme se, co se týče citovanosti, zařadili do 1% nejcitovanějších prací v daném oboru a v daném období. No, teď bych vám rád řekl něco, co jsem se vlastně já naučil o nukleových kyselinách jako student na univerzitě. Tak v roce 1953 byla objevena struktura DNA, ta dvojitá šroubovice, kterou všichni znáte. A v té době jsme se učili to, co tam vidíte napsané. Tadyhle to je kopie, skript z organické chemie profesora Hadáčka
A podle nich, když hydrolyzujeme polynukleotid, tak dostaneme nakonec uracil nebo purinové baze. Je to velmi zajímavé z historického hlediska se na to podívat, protože vidíme, že cytozin a tymin byly objeveny až, počkejte, kde to mám, tady je tymin a tady je cytozin, 1894 a tymin 1900, kdežto purinové baze už byly známy v roce 1844. Takže to, co jsme se učili, vlastně bylo aktuální v roce 1844, ale v roce 1894 už to aktuální nebylo, už to bylo jinak. Ovšem v Brně na Přírodovědecké fakultě v 53. roce to stále bylo aktuální. S takovými znalostmi nukleových kyselin ovšem nebylo možné nějak dělat nějakou vědu, stavět na tom. Ono je tam i pár jiných nesmyslů. Ale já bych se pokusil taky říct, proč tomu tak bylo. Totiž v 50. letech u nás panovalo přesvědčení, nebo bylo hlásáno, nepanovalo, bylo hlásáno, že teda, nevím, jestli znáte jméno Rysenko a Lepešinskaja, což byli sovětští vědci, kteří, Rysenko si představoval, že když bude pěstovat pšenici a bude na ní víc foukat vítr, takže se z ní stane ječmen a podobně. A jenomže ono je to směšný, jo? Jenomže kvůli tomu se řada lidí v Sovětském svazu dostala do vězení a dokonce i u nás se pár lidí do vězení dostalo. Takže to na tom zase už bylo méně veselé. A takže toto mělo velký vliv i na přednášející, kteří museli být velmi opatrní, když chtěli něco říct o DNA. Chemikům bylo jako dovoleno, aby říkali, že DNA existuje, ale nesměli říkat, jakou má funkci. A biologové ti vůbec o DNA mluvit neměli. Takže já tady něco vykládám, ale vy si to stejně nebudete umět představit, protože to byly úplně jiné doby. Tak teď bych řekl, jak to vlastně začalo s tou elektrochemií nukleových kyselin. Já jsem nastoupil na biofyzikální ústav a dostal jsem za úkol zkoumat poškození DNA ionizujícím zářením, protože tenkrát byla studená válka a byly obavy, že na nás padne atomová bomba. Jenomže jsem k tomu neměl žádné prostředky, kterými bych tu DNA zkoumal, to je poškození. A tak jsem si vzpomněl, co jsem dělal jako diplomovou práci. Dělal jsem polarografii bílkovin. Ale neměřil jsem jenom na tom klasickém polarografu, ale i na oscilografickém polarografu. Myslím, že tady není jako prostor pro to, abych vykládal podrobnosti, ale tam není jenom rozdíl v tom, u té oscilografické polarografie, že se jiným způsobem zaznamenává ten elektrodový děj, ale je to principiálně odlišné. Zatímco v polarografii nebo voltametrii polarizujeme elektrodu napětím, tady vkládáme na elektrodu proud a měříme změny potenciálu v závislosti na čase. Dál už to nebudu rozmazávat, abych vás nenudil, protože vím, že nejste všichni elektrochemici. Takže, co bych chtěl říct, že jsem věděl, že ta oscilografická polarografie je odlišná od polarografie klasické. Opravdu jsem zkoušel dělat pomocí klasické polarografie analyzovat DNA a viděl jsem, že to jde špatně. Když to oscilopolarograficky, jsem ukázal, že
všechny v bazénukleových kyselin jsou elektroaktivní. Což bylo v rozporu s literaturou, protože literatura říkala, že ze všech bazí je jedině adenin redukovatelný, a to v silně kyselém prostředí. No, ono totiž... jo, ale co bylo hlavní, že i DNA, i RNA je elektroaktivní. Ale já jsem začal s touto prací už v roce 56 a už jsem měl výsledky, když v roce 57 Hermann Berg publikoval práci, ve které kategoricky prohlásil, že DNA i RNA jsou inaktivní jak při klasické polarografii, tak při oscilopolarografii. On měl totiž smůlu, on si vybral alkalické prostředí a ta redukce bazy probíhá v protonizovaném stavu, takže mu to tam nemohlo běžet. No, tak tady jsou dvě práce, které byly publikovány 58-60 a poté, když jsem publikoval tu práci v roce 1960, tak jsem jednoho dne dostal dopis, který měl hlavičku Harvard University, což se mnou úplně celoumlo a byl jsem pozván, abych pracoval v laboratoři Juliuse Marmura, pardon. A tady ho vidíte na obrázku. Takže moje nadšení bylo velmi záhy schlazeno, když profesor Herčík, ředitel ústavu, mě řekl: Palečku, já vás nepustím. A tak to by pravděpodobně skončilo, nebýt jedné události, a sice to, že se v Moskvě v roce 1961 konal biochemický kongres celosvětový a tenkrát na ten kongres přijela velká spousta Američanů. A přijel taky profesor Marmor, který se zastavil v Brně, navštívil biofyzikální ústav, chtěl vidět moje pokusy a zašel za ředitelem. A ptal se ho, proč jsem nejel do Ameriky. A tady bych měl ještě říct to, že v té době korespondence, kterou jsme posílali na západ, tak musela být vydována ředitelem. A ředitel mě řekl, nesmíte jim napsat, že já vám to zakazuju, ale musíte jim psát, že z nějakých důvodů nemůžete zrovna odjet a oni na vás zapomenou. A teď se ocitl v rozpacích. No, jo, děkuju. A po té konferenci zase přijel profesor Grossman, který mě předtím taky pozval. Děkuji. A bylo to stejné. Tak to Herčíka nalomilo a prostě ještě to trvalo další rok, než mě bylo dovoleno vycestovat do Spojených států. No a pak došlo k celé řadě dalších dobrodružství, ale jedno bych zmínil. Já jsem si musel poslat ten oscilopolarograf do Ameriky, protože ten se vyráběl jenom v Československu. A přijel jsem tam, poslal jsem ho předem, promiňte, jsem nějak na tom špatně zásivkama. A přístroj tam nebyl, nepřišel ani za týden, tak jsem dělal na analytické ultracentrifuze a učil jsem se mikrobiologické praktiky, které jsem neovládal a chvíli mě to trvalo, než jsem přestal kazit pokusy. A dělal jsem úplně něco jiného. Přístroj přišel až za 3/4 roku a byl kompletně teda nefunkční, zdemolovaný. Tak v laboratoři prostě bylo řečeno, no to je jasný, byl prozkoumán tajnými službami na obou stranách železné opony, kteří si pak už nedali práci, když ho rozložili, aby ho pořádně zase složili. A když jsem se obrátil na dílnu, jo, musím říct, že jsem nenastoupil na Harvard, ale na Brandeis University, protože Marmor mezi tím z Harvardu
se přestěhoval na Brandeis. Ale Brandeis byla vynikající univerzita a biochemie tam byla zvlášť dobrá. Takže v dílně mě řekli, to my neumíme opravit, protože to je předválečná technologie, my tady prostě nemáme žádný lampy a tak, aby jsme to spravili. Takže to nespravili. Ale já jsem naštěstí koupil auto za $90, když jsem tam přijel od muže, který spravoval televizory. A když jsem se mu postěžoval, tak řekl, já to zkusím spravit. A opravdu to spravil a ještě poslední měsíc jsem tam udělal řadu měření, které jsem pak publikoval v Journal of Molecular Biology. Takže tady bych ještě řekl jednu věc, že po dlouhá léta čeští elektrochemici nevěřili, že prostě to, co dělám, je pravda. Myslím si, že si vymýšlím, že švindluju, protože oni víc věřili tomu Bergovi, který byl známý, a nedali si práci, aby si přečetli moje publikace detailně, aby si uvědomili ten rozdíl v pH a pouštěli se do mě, nadávali mě a v jednom momentě to vypadalo tak, že budu muset s tou prací skončit. A tenkrát musím říct, že mě velmi pomohl pan profesor Hejrovský, který se zdálo, že o DNA, na rozdíl od těch elektrochemiků, něco ví. A našel jsem fotografii, která ukazuje, že když dostával Nobelovu cenu, tak vedle něho stál Severo Ochoa a Arthur Kornberg, teda dva muži, kteří dostali Nobelovu cenu za biosyntézu DNA a RNA. Takže přinejmenším tohle toto on musel vědět, ale on byl velmi tedy vzdělaný člověk a měl jakousi vizi na rozdíl od některých jiných pánů, kterým chyběla. No, tak. Teď ještě bych řekl krátce něco o tom, co se teda vědělo před mým odjezdem do Spojených států. Tak jednak teda ta struktura dvojité šroubovice DNA. A já, když přednáším svým studentům, tak se jich obvykle zeptám, jestli vědí, co měli Watson a Crick k dispozici k tomu, aby mohli takovouto strukturu navrhnout. Myslíte, že se i tady může zeptat, ví to někdo? No já vím, že to jistě víte, ale nechcete se hlásit. Ale já vám řeknu, co mě říkají většinou studenti v Brně. No, takže měli rentgen strukturní analýzu krystalu, no a potom ty měření Chargaffovy, který ukazovali známé Chargaffovy pravidla, no a potom, že modelovali vlastně tu DNA na takovým papírovým modelu. A teď čekají, že já budu nadšený jejich odpovědí, a já jim řeknu, je to špatně. Ví někdo, proč je to špatně? No, no, to jste vzal z jiného konce, ale já jsem ten začátek nerozuměl, vy jste to řekl. Myslíte Rosalindu Franklinovou? Jste vedle. Kdyby měl Watson a Crick k dispozici rentgen strukturní analýzu krystalu, tak by nedostal Nobelovu cenu, protože to nebyl žádný kunšt z rentgen strukturní analýzy krystalu říct, že je to double helix. On měl rentgen strukturní analýzu vláken. A to je podstatné. Krystaly tenkrát nebyly, teda myslím krystaly DNA, že protože nebyly ani oligonukleotidy. Takže
krystalovat chromozomální DNA, to se nikomu nepodařilo a asi nepodaří. A s tím se pracovalo. Takže já doufám, že aspoň toto si odnesete domů. Že to nebyla rentgen strukturální analýza krystalů, ale vláken, která byla podstatně, obsahovala podstatně méně informací o tom, jak vlastně ta DNA vypadá. A oni měli, dá se říct, to štěstí, že to odhalili všechno velmi správně. No a další věc, kterou jsem věděl, byly výsledky, které právě byly získány na Harvardu Marmorem a Doughtym, který ukazovali, že DNA se může denaturovat a že se mohou aj řetězce separovat a že dokonce za určitých podmínek se může zase ta dvojitá šroubovice znovu vytvořit, čemuž se říká renaturace. No a co jsem věděl dále ze svých vlastních měření, bylo to, že ty elektroaktivní bazén nukleových kyselin v nativní DNA se nijak neprojevují, pokud nemáme speciálně citlivou metodu. Ale těma metodama, které v té době byly k dispozici, ty baze, které jsou schované uvnitř molekul, nedávaly žádný signál, ale jakmile jsme DNA denaturovali, staly se baze dostupné a poskytovali signál. A tenhle tento moment právě jaksi vyvolal veliký zájem lidí, kteří se DNA zabývali a viděli, že tady mají metodu, která jim může vlastně všechno říct. No a taky jsme věděli, že no k tomu se ještě dostaneme vlastně. Tak tady je jednak ta oscilografická polarografie, znovu, co ona ukazovala. Tak nativní DNA, to je ta černá čára, ta dávala jenom tady takový maličký signál, který byl působen guaninem. A sice jednalo se o to, že ten guanin se redukuje při velmi negativních potenciálech, a když se jede zpátky do pozitivních, tak se ten redukční produkt oxiduje a dává tady ten signál. A když došlo k denaturaci, tak se ten signál jenom zvětšil. Ale tady to bylo velmi zajímavé, tady nebylo nic. A když došlo k denaturaci, najednou se objevil pěkný signál, za který odpovídala redukce adeninu a cytozinu. Takže tohle to byla oscilografická polarografie, vyšla o ní kniha doktora Calvody, v té době později profesora, který byl na Heerovského ústavu takovým hlavním propagátorem oscilografické polarografie. No, jak už jsem se zmiňoval, díky tomu, že mě dlouho nebylo věřeno, tak jsem vlastně byl, to je ve vědě neobvyklé, že ve vědě, když se něco důležitého udělá, tak obyčejně to udělají aspoň dvě laboratoře skoro naraz. A já jsem prostě měl pohodlí 10 roků, protože mě nevěřili. Takže jsem mohl udělat spoustu práce. No a potom se ukázalo, že je metoda, kterou vynalezl G.C. Barker, který měl velké zásluhy o radar v době války v Anglii a který potom vypracoval teda nové metody jako pulzní polarografii a square wave polarografii. A tato metoda, obě ty metody, teda jak square wave, tak pulzní, už poskytovaly daleko pěknější signály, byly daleko citlivější než ta oscilografická polarografie. A tady je taky ukázáno, jak je to s těmi redukčními místy, že, které jsou schované u adeninu a cytozinu, takže se v nativní DNA neredukují. My jsme objevili tady takový ten malý pík, který byl charakteristický, o kterém možná ještě se zmíním pro
baze, které se staly mírně dostupnými, ale stále v double helixu. No a tady pak je cyklická voltametrie a ten pingvanin. No a tady nakonec jsme ukázali tu klasickou polarografii, kde byly potřeba vysoké koncentrace DNA, nativní nedělala vůbec nic a denaturovaná jenom tadyhle takový inflex. No a teď jak to bylo s tou pulzní polarografií? My jsme samozřejmě ten přístroj neměli, on byl drahý, ale já jsem zjistil, když jsem chodil po veletrhu v Brně, že tam ten puls polarograf stojí. Tak jsem přesvědčil pana Freryho, což byl chemik té firmy, že budeme měřit DNA na veletrhu. Pokud se to dělalo pod dusíkem, tak moje laborantka mě nosila jednou denně duši fotbalového míče naplněnou dusíkem. A tam jsme za 14 dní udělali paper, který vyšel v Archives of Biochemistry and Biophysics. Tak to je jako o tom, že peníze jsou velmi důležité. Bylo by daleko lepší, kdybychom si mohli ten přístroj koupit, ale ono to jde, i když nejsou peníze. Já jsem potom jezdil po několik roků do Zagrebu, kde ten přístroj měli a na něm jsem měřil. Teď tady je taková tabulka, co se udělalo v oblasti elektrochemie nukleových kyselin v prvních 30 letech. Já vám to všechno nebudu číst, ale prostě některé věci, které se dneska velmi používají, jako třeba elektrody modifikované DNA, použití pevných elektrod, to, že se DNA na elektrodě při určitých potenciálech rozvíjí, to je dneska plně potvrzeno, na to jsme přišli nezávisle. V Německu to udělal Nürnberg a my jsme to udělali v Brně. No, poškození DNA a tak dále. O něčem z toho bych se ještě zmínil v dalším obrázku. No, tak tady byly takové věci dvě, které jako v biochemii se ukázaly jako zajímavé. Tak to bylo jednak to, čemu se říká DNA premelting, že DNA, když se zahřívala, tak jsme mohli pozorovat takovouhle závislost na absorbanci při 260 nanometrech. A na to jsme nepřišli my, na to přišel právě jmenovaný Marmor a Doughty. A my, když jsme dělali totéž potom elektrochemicky, tak jsme viděli, že tady se něco takové, něco děje ještě předtím, což se jmenuje premelting. A to je možno pozorovat i cirkulárním dichroismem. A je to až dosud ne zcela jasný fenomén. Ale co jsme pozorovali, co bylo zvlášť zajímavé, bylo to, že zatímco tahle tato závislost, ta opticky měřená, ta závisí na obsahu guaninu a cytozinu v DNA. Čím více je guaninu, cytozinu, tím je jako ta DNA stabilnější. Ale premelting závisel na sekvenci nukleotidů, což je jako něco, co bylo překvapující. A měli jsme řadu bakterií Bacillus subtilis, různých kmenů, dávali prakticky stejné výsledky. A potom Bacillus brevis, o kterém tenkrát se ještě neumělo sekvenovat DNA. Ale vědělo se, že určité DNA spolu renaturují, že když se zdenaturují a vezme se DNA z jiných bakterií, tak vytvoří double helix. A tomu se začalo říkat hybridizace DNA, což je dneska jako takový známý pojem. Takže to se vědělo, že tadyhle ty bacillus subtilis spolu jako renaturují, kdežto
subtilis brevis nikoliv. A elektrochemický brevis byl velmi odlišný od bacillus subtilis. Ty naše výsledky tenkrát vzbudili zájem i samotného Francise Cricka, s kterým jsme korespondovali a který mě pak pozval na sympózium, které bylo v Dánsku. A já zhodou okolností jsem potom strávil 14 dní v Aarhusu, kde on byl. A nevím, jestli to tady můžu říct, on mě prozradil, proč je v Dánsku. On řekl, on se stěhoval z Británie do Ameriky. A on řekl, že tady musí počkat z toho důvodu, aby nemusel platit v Anglii daně. A takže už jsme byli na takovým dost přátelským jako přátelských vztazích. A já jsem potom snažil přesvědčit naše pány, aby ho pozvali do Československa, což bylo odmítnuto. On mě pak pozval na sympozium, které bylo ve Francii, myslím, Port de Cross, nebo tak nějak se to jmenovalo, na nějakém ostrově, jenomže nebylo mě dovoleno opustit Československo, takže jsem se tam nedostal. Tak teď ještě bych řekl, jako co jsme na té elektrochemii udělali takovou samozřejmost, že běžně se veškeré látky měřili tak, že se elektroda ponořila do analyzovaného roztoku a měřilo se. No ale my jsme věděli, že DNA se velmi silně adsorbuje na elektrodu, že když ji naadsorbujeme, tak se dá aj umýt a zůstane tam. No tak jsme prostě adsorbovali DNA z malé kapky, třeba 3-5 mikrolitrů, a pak jsme tu elektrodu ponořili do základního elektrolytu a měřili. Což tenkrát bylo velmi důležité, protože mnohé DNA jako naizolovat ve velkém množství přišlo draho a dalo to moc práce, kdežto když jsme mohli pracovat s mikrolitry, no tak to bylo pohodlí. No a tak teď se vracíme k tomu grafu, který jste viděli na začátku. Tady vidíme, že po 30 let bylo takových ročně 10, maximálně 20 publikací za rok na téma elektrochemie nukleových kyselin. A teď tady najednou takový exponenciální nárůst. Proč? No z toho jednoduchého důvodu, že v 90. letech dosaženo velkého pokroku v genomice, že byl posléze osekvenován lidský genom a že se ukázalo, že prostě sekvenovat lidský genom těma klasickýma metodama, to je velmi jako náročné, drahé, dlouho to trvá. A že když potřebujeme zjistit třeba určitou informaci o sekvenci nukleotidu v určitém úseku, v určitém genu třeba, tak je daleko jednodušší použít té hybridizační metody, teda to, co vlastně vynalezl Marmor. Co to je, to všichni víte. Prostě máme jedno řetězovou DNA, a potom máme druhou, která je buď k ní komplementární, nebo není. Komplementární to znamená proti guaninu, že bude cytozin, a proti cytozinu, teda proti adeninu, tymin. Takže když v principu je to tak, že když vezmete oligonukleotid jednořetězového určité sekvenci, ten někde upevníte, imobilizujete, přidáte k němu druhý oligonukleotid, jehož sekvenci neznáte, tak buď vznikne double helix, nebo dvouřetězová DNA, řekněme, anebo nevznikne. Když vznikne, tak má určitou stabilitu. A jestli je
v tom druhém řetězci, řekněme, jedna baze nekomplementární, tak ji můžete rozpoznat díky tomu, že ty stability jsou různé. A to všechno se dá velmi pěkně udělat elektrochemicky. Většinou se to dělá tak, že ta jedna DNA se nějak značí a pak se měří výsledky. Teď tyto sekvenace se běžně dělají pomocí optických metod. Je to proto, že ty optické metody byly k dispozici mnohem dříve než elektrochemické a to se dneska prodává, je to drahý špás, ale běžně se sekvenuje takto DNA. Teď jde o to, jestli elektrochemie má nebo nemá vyhlídku, že by našla taky praktické uplatnění. Všeobecně se soudí, že má vyhlídku. A sice zatímco ty optické areje nebo čipy, nebo jak se tomu říká, že jsou většinou velice husté, mají třeba 100 nebo i 1000 těch oligonukleotidů a to se docela dobře dá dělat, tak vyhlídka, a tam samozřejmě ta drahá investice na to optické zařízení se vyplatí. Ale už by to bylo horší, kdyby se toto mělo dělat, řekněme, na nějaký čip, který by měl 20 míst. A tam právě je velmi dobrá výhlídka pro tu elektrochemii, právě proto, že dneska víme, že vlastně veškeré léčebné procesy jsou dělány na průměrného člověka. Ale my jsme každý trochu jiný. A ví se, že třeba v rakovině jsou některá cytostatika, která 75% lidí pomůžou a 25% pacientů uškodí. A už dnes se ví, že třeba v případě rakoviny prsu, když je aplikován antracyklinové cytostatikum, tak, že opravdu lidé, kteří mají známou mutaci v určité oxidoreduktáze, tak se stane, že jim to cytostatikum nepomůže, ale naopak jim uškodí. A to často pak může vést k fatálnímu konci. Takže výzkum v této oblasti stále pokračuje, že dokud se to ví v jednom případě, tak na to nemá cenu na to dělat nějaký zvláštní zařízení. Ale dá se očekávat, že v příštích 10-20 letech už bude známo spousta takovýchto míst v genu, v genomu, který je třeba jako prozkoumat. A potom by stačilo, že pro onkologa, aby měl třeba na stole docela malé zařízení, které by bylo laciné a které by umožnilo u každého pacienta, když se rozhodl podat určitý typ cytostatika, si ověřit, jestli je to pro něho vhodné nebo ne. Já se omlouvám za svoje jazykové potíže. Já jsem si vzal tabletky Strepsils, abych se před náškou osvěžil, jenomže jsem si asi zapomněl doba, nebo na ústavě a teď tady takhle habruju, tak mě omluvte. Tak doufám, že toto se mně podařilo vysvětlit, tento graf. A teď tady ještě bych vlastně zopakoval, že pomocí té elektrochemie možno stanovit jakoukoliv sekvenci, mutaci v DNA zjistit, bodovou mutaci, teda je možno zkoumat DNA metylace a mikroRNA stanovit, ale DNA se zpravidla dělá po amplifikaci DNA pomocí PCR, pomocí polymerázové řetězové reakce. Takže jaké jsou teď výzvy? Tak je to zejména snaha o analýzu bez té PCR, což je velmi náročné, ale
už se to daří a vychází to z toho, že se musí najít buď jako přírodní amplifikace určité sekvence, a nebo se, ne, nebo, ale taky se musí zvýšit citlivost signálu. No, o tomto už jsem se zmiňoval a další, co je taková výzva, jsou elektrochemické senzory pro interakci DNA protein, většinou teda sekvenčně specifické interakce. No a teď, jak současné senzory pro DNA vypadají, tak takové ty obyčejné jsem tady jenom se snažil popsat. Tady je ukázáno, že je možný prostě označit jenom to, čemu se říká sonda, tu, ten oligonukleotid, který dáváme, který imobilizujeme na povrch. A jestliže má značku, která je blízko elektrody, tak nám poskytuje signál. Jestliže dojde k hybridizaci, tak ta dvojitá šroubovice je rigidní, na rozdíl od jednořetězové, která je flexibilní, takže se stane, že ta značka se dostane daleko od elektrody. A to zafunguje. A tady je to trošku složitější. Je to stejný princip. Další princip je ten, který popsala paní Bartnová. A ona ukázala, že když máme v DNA interkalovanou nějakou redoxně aktivní látku, jako třeba metylenovou modř, tak neporušená dvojitá šroubovice je schopna vést náboj mezi elektrodou a tím interkalovaným, tou interkalovanou látkou. No a když tam máme mismeč, teda nespárované baze, tak je ten přenos toho proudu buď zastaven, nebo alespoň snížen. No a teď, co je jako další problém k tomu, aby se mohlo pracovat přímo s biologickými vzorky, tak je potřeba dobře jako ošetřit povrch toho transdusu nebo té elektrody, jak tomu budeme říkat. A ukazuje se, že ta původní metoda byla nedokonalá, že je daleko lepší namísto binárních vrstev tiolu používat terciární vrstvy tiolu, do kterých je třeba zařadit aj ditioly. No a v takovém případě se podařilo tu analýzu udělat v nezředěné krvi nebo v moči. Takže tady bych měl jako závěrečné poznámky, jak to vlastně bylo, že zatímco lidé, kteří se zabývali nukleovými kyselinami, tak říkali, konečně ta polarografie jako začíná fungovat na nukleové kyseliny v roce 63. Naproti tomu ještě v roce 71 se mě stalo, že se mě jeden elektrochemik zeptal, co to vlastně ta DNA je. Je to něco jako naše ovčí mlíko, který se srazí, když přichází bouře. Takže to mě úplně šokovalo. No. Takže řekl bych, že v prvních 30 letech ta elektrochemie nukleových kyselin byla provozována především v několika evropských laboratořích. Potom, když došlo k tomu obrovskému nárůstu, tak to byly především laboratoře ve Spojených státech, které se zapojili, no a v posledních desetiletí tak Číňani, takže teď už prostě to dělá kdekdo, ale zase mezi těmi lidmi, kteří se touto problematikou zabývají, je spousta lidí, kteří dělají jenom modifikace na dané téma, zatímco jiné laboratoře teda dělají právě to, co je nejdůležitější a co tu oblast vědy vede dopředu. No a nakonec bych chtěl zmínit takové historky, co by kdyby. Když bylo výročí objevu, 50. výročí objevu dvojité šroubovice DNA, tak Mirsky
začal psát tady ty svoje stories. A uvádí tam citát Linuse Poringa, který říká, že se divil, jak mohl vůbec přijít na to, že navrhl triple helix DNA. On ho opravdu navrhl. A tady se na něj podívejte. Já se nemohu považovat za nějakého vynikajícího chemika, já se považuji spíš za takového prostředního biochemika, ale když se na to podívám, tak jdu prostě k zemi, protože toto jsou baze, jo? Baze jsou hydrofobní. Toto je cukrofosfátová páteř, která je hydrofilní. A to je Linus Pauling, kterého jsem vždycky obdivoval. Tak jsem si říkal, jak on na to přišel. A z toho plyne, že i vynikajícím vědcům se může stát totéž, co se stane tesaři, že si někdy utne. A tady pokračuje teda ta co by kdyby, tak on uvažuje, co by se bývalo stalo, kdyby ministerstvo zahraničí Spojených států povolilo Poringovi cestu do Anglie, on tenkrát měl zakázáno vycestovat, protože se jim zdálo, že slovo chemist a komunist je si příliš blízké. Takže kdyby mu to bývali teda jako povolili, tak by jistě navštívil King's College v Londýně, setkal se s Franklinovou a viděl by ty její perfektní krystalografické obrázky. A takže v roce 1953 v únoru by Poling a Corey popsali double helix DNA v PNASu. A já jsem si dovolil připojit moji vlastní, co by kdyby. Já říkám, kdyby měl Poling ve své laboratoře oscilografický polarograf v roku 1952, nikdy by to nemohl navrhnout, protože teď mi mu jasně řekl, že baze jsou schované uvnitř molekuly a po denaturaci se stávají dostupnými. Takže tím bych ukončil tuto část a jestli ještě máme čas, jo, tak to vezmu velmi stručně. Já asi před 10 lety jsem si řekl, že ta oblast elektrochemie nukleových kyselin je česky overcrowded. A řekl jsem si, že začnu dělat něco jiného. A zkusil jsem to s elektrochemií bílkovin. A zase jsem si přečetl napřed, co je v literatuře. A v literatuře se praví, a je to teda v encyklopedii od Frasera Armstronga, což je osobnost v oblasti bílkovin, že když je bílkovina adsorbovaná na kovovou elektrodu, jako třeba zlatá, nebo stříbrná, nebo rtuťová, tak se zdenaturuje a už se s tím nedá nic dělat. Takže tyto elektrody jsou nevhodné pro analýzu bílkovin. My jsme ale ukázali, že aspoň u rtuťové elektrody to není pravda. Když se bílkovina naadsorbuje na elektrodu v blízkosti potenciálu nulového náboje, tak se nezdenaturuje. To jsme dokázali jednak, já vám to vlastně pak řeknu, ale taky jsme zkoumali biologickou aktivitu a ono se taky nic nestalo. Ale když se potom vloží negativní potenciál na elektrodu, tak najednou k té denaturaci dojde. No a jestliže se dělá voltametrie, tak se měří, tak posunuje se potenciál pomalu, při negativních potenciálech se bílkovina zdenaturuje a pak ten závěr vypadá správně. Pardon. No, já musím být stručný, že? Tak my jsme na místo voltametrie
použili chronopotenciometrii konstantním proudem. A vyšli jsme z toho, co ukázal Heyerovský v roce 1930, že bílkoviny katalyzují vylučování vodíku a že všeobecně se říkalo, že to pro analytické účely se nehodí, tady to se říká prenátriová vlna, protože je příliš nalepená na pozadí. Použili jsme chronopotenciometrii a dostali jsme daleko lepší výsledky, ale to byl jenom začátek. Jo, teď bych řekl, že jsme taky se zabývali mechanismem, taky jsme se zabývali otázkou, které zbytky aminokyselin se účastní té katalýzy. Ukázali jsme, že jsou to zbytky cystinu, argininu, lizinu a histidinu. A teď jsme teprve přišli k té otázce strukturní. Ukazovalo se nám, že když pracujeme z nativní DNA, dostaneme velice malý signál, což je v souhlase s tím, že řada zbytků aminokyselin je uschována ve struktuře bílkoviny. Zatímco u denaturované jsme dostali velký signál, což je v souhlase s tím, že po denaturaci se stanou více dostupné. A to, co jsme měřili, bylo jednak na kapkové elektrodě, jednak na pevných amalgamových elektrodách. No a pak jsme zjistili, že k denaturaci bílkoviny může dojít i v závislosti na jontové síle. Což je zase dobře vysvětlitelné, ale tím vás nebudu obtěžovat. Zkrátka dobře, při vyšší jontové síle se nám bílkovina denaturovala a i při této metodě. Tak jsme si řekli, no tak jestliže chceme pracovat při vyšších jontových silách, tak zkusíme chemicky modifikovat elektrodu. Zkoušeli jsme různé teorie, pak jsme si vybrali ditiotretol, tedy DTT. A taky z toho důvodu, že pokud jsou tady biologové, tak možná vědí, že redukované bílkoviny se většinou uchovávají při dost vysoké koncentraci DTT. No a to nám usnadnilo potom práci s takovými bílkovinami. Toto přeskočíme a řekl bych tohle, že se ukázalo, že opravdu tady jsme exponovali bílkovinu k různým potenciálům po dobu jedné sekundy. Ukázalo se, že až v této škále potenciálu, až k minus 1,5 se vlastně nic nestane a potom najednou se bílkovina denaturuje. Tohle toto už je její desorbce. Tady vidíme, že toto je na holé elektrodě a po expozici na 1,6 a toto je na té DTT, kde je ta bílkovina chráněna. No a pak jsme zkoumali další věci, to už řeknu krátce, jenom, že prostě ten přechod, co jsme viděli, nezávisí jenom na jontové síle, ale závisí také na teplotě, závisí především na tom, jak dlouho exponujeme tu bílkovinu, která je imobilizovaná na elektrodě, jak dlouho ji exponujeme k negativnímu potenciálu. A právě to je zajímavé u té chronopotenciometrie, tam, že můžeme si zvolit ten polarizační proud a můžeme si ho zvolit, jak chceme, až na to, že když chceme jít hodně vysokým proudovým hustotám, tak musíme mít nějaký děj, kde je vysoký výtěžek elektronů. Nemůže být dvouelektronový děj, ale elektrokatalýza, kde máme stovky elektronů. A tak tam můžeme zvolit velmi vysoké proudové hustoty a v takovém případě my můžeme omezit tu expozici, řekněme na ten potenciál minus 1,6 na milisekundy. A během tak krátkého času k denaturaci nedojde. Takže to, jestli se ta bílkovina denaturuje na povrchu, to záleží na několika faktorech, tedy
délce expozice jantové síly, která určuje zase hloubku té elektrodové dvojvrstvy a na teplotě, která zase určuje dynamiku a stabilitu proteinu. Takže jsme potom, to už zase nebudu vykládat, tady řeknu, jo, s tím, ještě tady se ukazuje, že s tou DTT to neplatí absolutně. Je to tak, jak jsem říkal, tady je to vidět v 0,2 molárním fosfátu, velký rozdíl. A když zvýšíme teplotu na 36 stupňů, tak vidíme, bílkovina už je částečně denaturovaná, ta, která byla původně nativní a podobně, když jdeme do 0,4 milimolárního fosfátu. No a tady jsme zkoumali několik bílkovin a ukázalo se, že teda alfa-synuklein, což je bílkovina, která hraje důležitou roli v Parkinsonově chorobě a je nativně, v nativní formě nemá uspořádanou strukturu, unfolded protein, a tak ten nám žádný přechod nedal, pochopitelně, zatímco ty folded proteiny nám přechody dali. A tady máme dobrou shodu tedy se stabilitou lidského a hovězího serum albuminu, o které je známo, že jsou si teda velmi podobné, a tady se ukazuje, že ty další proteiny jsou stabilnější. No, tak teď bych ještě řekl, že ta měření děláme většinou na rtuťové kapce, protože to je opravdu nejpřesnější, nejcitlivější a nejlépe reprodukovatelné. Ale dá se dělat i na pevných elektrodách a tady jsme ve spolupráci s kolegy na analytické chemii navrhli čip s pevnýma elektrodama, kde je tak málo rtuti, že oni jsou někteří lidi strašně citliví na to, že rtuť je jedovatá. Ona to není pravda. Jo? Ta jedovatost se projeví, když tu rtuť odpařujeme, kovovou rtuť teda, jo? To je pravda, no, ale si dělá někdo v laboratoři při 50 stupních, nesmí utrousit po zemi, samozřejmě, nebo na ústřední topení. Tak jedovatá není. Já se musím přiznat, když jsem byl v Americe, tak jsem ji musel pipetovat takovou mikrobiologickou pipetou a vypil jsem ji. Nic se nestalo. Tak tady je prostě ty rtuti hrozně málo. No a potom ještě jsme zkoumali protein P53, což možná někteří z vás víte, je to protein, který se stará, aby nikdo z nás teda, nebo kdo ho má v pořádku, tak by neměl dostat rakovinu tak snadno. A kdo ho má mutovaný, tak je na tom velmi špatně. A jak to ten protein dělá? On je velmi mazaný, on pozná, kdy je poškozena DNA. Poškození DNA může vždycky, nebo je nebezpečím pro vznik rakoviny, podle toho, kde to poškození je, samozřejmě. A tak v takovém případě ten protein spustí řadu procesů, které vedou k zastavení buněčného dělení, k zastavení replikace po určitou dobu a mezi tím můžou ty reparační enzymy opravit DNA, anebo spustí děj, kterému se říká apoptóza, nebo programovaná smrt buňky, a buňka zahyne a tím pádem nemůže vzniknout rakovina. Takže toto je bílkovina, která je velmi intenzivně zkoumána. No a já nebudu už zase vykládat tady podrobnosti, ale ukážu, že jsme dostali velmi dobré rozlišení mezi to černý, to je wild type, jako standardní typ, a červený je mutant. Vidíme velké rozdíly. A no, to bych šel do podrobnosti. A tady jsou dva mutanty, které jsou si velmi podobné a výsledky jsou taky velmi podobné. No a potom jsme se začali zabývat, už mám skončit, že?
tak ještě toto dořeknu. Potom jsme se začali zabývat sekvenčně specifickou vazbou DNA na protein, což je také velmi, no, nebudu vykládat. A tady jsou výsledky. Toto je samotná bílkovina. Toto je bílkovina, ke které se přidá DNA, která nemá specifickou sekvenci. A toto je, smícháno DNA se specifickou sekvencí s proteinem a signál zmizí. Toto je specifická sekvence DNA, ale mutant, který neváže DNA. A toto je v případě, kdy jsme vytahli z té bílkoviny zinek a tím ona ztratila schopnost vázat bílkovinu a toto je ten signál. Takže už nebudu dále vykládat, tady potom je vysvětlení, proč to tak je. A tady je ukázáno, že kromě vazby specifické, která je velmi stabilní, právě volbou vhodných podmínek vhodného proudu můžeme buď nespecifickou vazbu eliminovat, takže ji vůbec nevidíme, anebo naopak ji můžeme měřit. Ale to je až při velmi vysokých proudových hustotách. No a tady je takový schémátko toho, co jsem říkal. Tak jestliže máme komplex a měříme při nízkých proudových hustotách nebo vysoké teplotě, tak ten komplex se na elektrodě rozpadne a my nic nevidíme. Když to uděláme při rychlých změnách potenciálu nebo velmi nízké teplotě nebo a nízké teplotě, tak dostaneme pozorovanou změnu, komplex je stabilní. No a teď tady je takové zhrnutí, no tak to od toho upustím. A teď bych nechal jen nadpis o tom, co jsem chtěl vykládat dál. Řeknu jenom, že jsou to glykoproteiny, o kterých se ukazuje, že jsou daleko důležitější, než se kdysi myslelo. Ukazuje se, že třeba u člověka je 70% bílkovin glykosilovaných, a že glykosilace hraje důležitou roli jak ve zdraví, tak v nemoci. A teď se hledají metody, jak teda tu glykosilaci zkoumat. A tak my jsme se pokusili vstoupit i do této oblasti a to necháme na jindá. Děkuji vám za pozornost. Já ještě přejedu k poslednímu obrázku velmi rychle, jestli to půjde. Tak tady jsou jednak vyjmenováni spolupracovníci. Tady je obrázek mého oddělení do roku 2005. Jeho vedení jsem se vzdal pro svoji starobu. A tady je naše skupina současná, která je malá, ale myslím, že se nám daří. Děkuji vám za pozornost.